dávám ti mikrofon a ptej se. Děkuji, Blanka Poulová, Česká televize. Já bych se prosím chtěla zeptat na to, teď pan ministr říkal, že vakcín je dostatek. Na tiskové konferenci vy jste, pane hejtmane, tuším říkal, že těch vakcín vám pan premiér říkal, že úplně dostatek není. To je pravda. Ne, má někdo číslo na pana premiéra, na pana ministra. Já vám to řeknu jinak, já vám to ukážu na číslech. Jo. Mě trošku děsí to, co říká pan ministr Blatný, že do léta ho očkujeme 5 milionů lidí. Protože já vám řeknu, jak je to v tuhle chvíli. 29. přišel první Pizzabox, který představuje 195 lahviček, což je 1950, respektive něco přes 2000 vakcín, jednotek. A když to vezmu dnešní dodávkou, tak máme dohromady 3 pizzaboxy, které přišly a ty představují dohromady zhruba 3500 dávek. A těch 3500 dávek bychom tak potřebovali akorát pro naše zdravotníky 5 nemocnic. V našich nemocnicích pracuje zhruba 5 až 6 tisíc zaměstnanců a máme avízo, že minimálně 50% má zájem se nechat očkovat, aby mohli dělat v klidu svoji práci. Takže my hned první 3 dávky proočkujeme a budeme rádi, když zajistíme pro očkování zaměstnanců našich krajských nemocnic, kde potřebujeme, aby byli bezpečně chráněni proti covidu. A teď budou ty další vakcíny následovat. To znamená, já nevím, jestli je to moc nebo málo. Já chci být s panem kolegou a s radou kraje připraven na to. A děláme ten plán proto, že když bude dostatek vakcíny, a teď si to propočítejte, nás tady na Vysočině 500 tisíc lidí, a my chceme být připraveni na to, že když dostatek vakcíny bude, takže ty lidi naočkujeme, že žádnou vakcínu neodmítneme, že žádná nezůstane v chlaďáku, ale že ji využijeme. Ale jestli to bude za celou republiku do léta 5 milionů, v tom tempu, v jakým jsou avizovány ty dodávky, když dneska víme, že respektive ještě poslední číslo, do konce března máme objednáno 37 pizzaboxů pro Vysočinu. To je plán do konce března, který jsme obdrželi, což činí dohromady 43 290 dávek vakcíny, což v přepočtu na osoby dělá 21,5 tisíce lidí z 500 tisíc. Tak jak pan ministr může tvrdit, že 5 milionů očkujeme do léta, když na konci března mě to vychází na 21,5 tisíce osob, protože počítáme 2 dávky na člověka. A to je konec března. A to je vakcína, kterou nám v tuto chvíli ministerstvo zdravotnictví přislíbilo a my jsme ji objednali. Je to nevychází. Omlouvám se, nevím. Nevím, jak je to myšleno. Ale to, že to pan premiér řekl, že se bojí, že je jí málo, to zaznělo, já jsem to jenom reprodukoval. Jestli pan minister Blatný tvrdí, že je jí dost, my budeme rádi a budeme na to připraveni, aby jsme ji veškerou využili. Já asi neumím víc doplnit, než to, co řekl pan hejtman. Já jsem teda úplně z toho nepochopil z té tiskové konference, že by řekl pan ministr Blatný, že je dost jako celkově pro tu populaci. On zřejmě myslel pro tu část 1A, té fáze, té metodiky, já jsem to tak nepochopil. Jo, a ani to ne, této chvíli. Nakonec to, že váznou ty dodávky, že váznou dodávky od Pfizeru, z hlediska množství, nikoli z toho, co bylo avizováno, o tom jsem mluvil už v té první části a to pravda je, a to nakonec přiznal dneska i pan premiér, s tím, že ale to není otázka, nebo to není vina české vlády, že jo, tak to formuloval, ale vina vlastně objednání od Pfizeru a dodávek od Pfizeru. Nakonec si vlastně ty termíny, které máme avizovány a v tom množství, které máme předpokládáno v očkovacím plánu, nám to nedělá žádný problém, ale pokud by to bylo daleko větší míře, tak samozřejmě to problém bude, pokud ty dodávky budou chodit různě. Protože my samozřejmě potřebujeme plánovat, potřebujeme vědět, jak a jakým způsobem máme naplánovat zaměstnance, jakým způsobem máme naplánovat další zdravotníky, jakým způsobem máme naplánovat právě ty domovy seniorů, o kterých bylo tady na té tiskovce hovořeno a tak dále a tak dále. Takže proto aspoň nějaký plán potřebujeme. Jestli můžu doplňující, zatím tady zaznělo, že 80, 75, 60 domovy seniorů, lidé chronicky nemocní, zdravotníci, kde jsou policisté, kde jsou učitelé, v jaké fázi, protože je to ta část 1B, jestli jste viděla, jak je to v té metodice, tak tam je to formulováno do té části 1B. A ti všichni mají přednost před jako veřejnými těma ostatníma, ještě třeba dělníkama a
Ano, je to tak. V té metodice je to takto uvedené. V metodice je to tak. Před prodavačkama, před všema. A prodavačky jsou ale také v první linii. Tak jestli, že jo, to stejně jako učení. Fyzicky jsou v první linii od začátku. O tom já jsem přesvědčen. Ty mají jen to plexisklo a tu jednodušku na puse, bohužel je to tak, ale zkrátka ta metodika, kterou ministerstvo zdravotnictví dnes v podstatě jako by nám zaslalo, tak hovoří v tomto případě jasně. My jsme se dokonce ptali na psychiatrické nemocnice, protože máme v kraji dvě velké nemocnice, které logicky nás kontaktují a ptají se, kdy přijdou na řadu. I oni jsou ve 2B. V 1B. Jo. I oni jsou až jakoby druzí, přestože jsou to velká zařízení se spoustou zdravotníků. Naštěstí nám bylo řečeno, že pokud jejich zdravotníci nám budou chtít pomoct v systému očkování v očkovacím centru, tak že v podstatě můžeme jim dát přednost těm zdravotníkům, to znamená lékařům a sestrám. A jenom abychom se pochopili, my vlastně se chystáme na dvě možnosti. My se chystáme na tu první, která v této chvíli probíhá, to znamená dostáváme v nějakých intervalech nějakou zavážku, očkujeme naše zdravotnické pracovníky, připravujeme se na ty domovy seniorů a tak dále, to si myslím, že velmi dobře zvládnutelné, myslím si, že by s tím neměl být žádný velký problém a jsme schopni to očkovat tak, jak máme vše připraveno a tak, jak jsem o tom mluvil. A pak je tady ta druhá fáze, o které až zase tak dobrou představu nemáme, protože nevíme, jestli se zintenzivní příděl od Pfizeru BioNTechu, dále nevíme, jestli opravdu začne ke konci ledna chodit Moderna a jakým způsobem se bude využívat. A jestli bude v březnu k dispozici, tak jak se o tom mluvilo, AstraZeneca, která urychlí to očkování opravdu výrazně, protože by měla být už možnost skladovat v normální teplotě v ledničce. Takže to by mohlo urychlit to vlastní očkování. Takže my se připravujeme na tu fázi, kdy bude opravdu velký dostatek té vakcíny a nechceme tady zůstat jako ti, kteří víme, že to budou určitě problémy, protože všechno začíná a končí nejenom s penězi, jak se o tom mluví, ale především s lidskými zdroji. Teď jste slyšeli o antigenním testování, slyšeli jste o PCR testování, slyšeli jste o tom, jak se plní nemocnice, nejenom v kraji Vysočina, a zároveň tady máme dělat vakcinaci. Proto všechny ty prosby a žádosti, o kterých jsme tady mluvili, které budou směřovat směrem k lékařům v terénu, k primární péči a dalším, jestli by nám nepomohli, případně pokud by k tomu došlo, v této chvíli je tolik, až nepotřebujeme, ale chceme je už teď oslovovat, chceme s nimi spolupracovat, chceme se s nimi domlouvat na tom postupu, takže to jsou prostě dvě věci, na které se musíme připravovat a připravujeme se tak, že nevíme to základní. A to je, kolik bude od všech těch různých dodavatelů těch vakcín. Jestli, prosím, můžu ještě poslední doplňující, co se týče, a navážu na vás, pane náměstku, co se týče těch zdravotníků, lékařů, praktických, pediatrů a tak dále, kteří by vám případně mohli pomoci. Zvažujete třeba, že oslovíte i nějaký seniorní lékaře, kteří už jsou třeba ve starobním důchodu a mohli by pomoct, nebo si myslíte, že to vyřešíte s těmi praktiky, ty mají sami práce? My oslovíme samozřejmě, jestli by nám chtěli pomoct, to je potom na nich, jakým způsobem se zapojí, a nebudeme rozlišovat, jestli jsou v seniorním věku, nebo jestli jsou mladí. Prostě pokud budou chtít i k té své praxi, kterou provozují, ještě nám pomoct v těch očkovacích centrech, budeme rádi. Bude opravdu těch zdravotníků potřeba velké množství, tak abychom vůbec byli schopni, pokud to tak bude, my v této chvíli nevíme, pokud budeme chtít očkovat opravdu ve velkém množství, tady by se mluvilo o těch 500 tisících, ale my teď víme, že by to bylo asi něco kolem 400 tisíc obyvatel, protože jestli se teda nemýlím, necelých 100 tisíc je 90 tisíc něco je těch do 16 let věku. Takže my musíme počítat s těmito, takže to je něco přes 400 tisíc obyvatel v kraji Vysočina a ten zájem zatím nevíme. Proto i pan ministr vlastně, když jste slyšeli o tom centrálním registru, který oni připravují, tak mluvil o tom, že v té první fázi tam půjdou právě ty z té části 1A, což jsou ti nad 80 let. A to už by mělo jít přes ten centrální registr. Tohle všechno, o čem my tady teď mluvíme, co jsme schopni zvládnout prakticky bez problémů s těmi normálními logistickými přípravami, které děláme teď v této chvíli, tak to je záležitost
způsobem si to zaznamenáváme do našich nemocničních informačních systémů, případně do ISINu, ale jde to mimo ten centrální registr. A to se jmenuje každé dohromady po ze zdravky nebo z lékařské fakulty. Já mohu pomoct. Děkuji. Pan Mareš se chtěl zeptat. Dobrý den, Mirek Mareš, občasní KU. Pánové, krajská očkovací strategie, jak zhruba bude vypadat, pojede vakcína za občany, anebo občané musí za vakcínu. Ptám se i z toho pohledu, že nemocnice mají určitou kapacitu, pokud ji snížíme a vybudeme tam očkovací centra, tak samozřejmě bude menší prostor pro to, aby ty nemocnice pečovaly o nemocné, ale má to zase ten přínos, že je tam to očkovací centrum, čili kterou cestou půjdete, jestli ty očkovací centra vybudujete v regionálních nemocnicích a budou muset občané dojíždět na to očkování, nebo třeba využijete kapacity poliklinik, které jsou dneska v každé větší obci, ještě v dob socialismu, a asi by nebyl problém tam dovést vakcínu a zařídit očkování, ale je to pořád o té strategii, čili kde se bude očkovat a jak budou vypadat očkovací centra. Čili jestli byste mohli něco říct k vaší strategii v této záležitosti. Děkuji. Jestli se chceme dostat do situace, kdy se děti vrátí do škol, otevřou se obchody a lidi budou chtít za svými seniory chodit do domů pro seniory, tak musíme využít úplně všeho. To, co jste vyjmenoval, v podstatě všechno je v plánu. Nemocnice svým způsobem budou dál očkovat a myslíme si, že to je páteřní část, která ale nesmí v průběhu příštích měsíců nesmí nějak zásadně ohrozit další lékařskou péči. To znamená k tomu, aby jsme znovu ty kapacity rozšířili s velkou pravděpodobností a chceme na to být připraveni, budeme muset zřídit nějaké očkovací centrum nebo centra a samozřejmě budeme komunikovat s dalšími subjekty, jako jsou polikliniky, jako jsou praktičtí lékaři, protože i to dnes u pana ministra zaznělo, že budou chtít, aby nám praktičtí lékaři pomohli. To znamená, bude to s velkou pravděpodobností tak, že tam, kde bude moct být očkován, a nejenom vakcínou od Pfizeru, ale dalšími typy vakcín, tak budeme žádat, aby nám s tím všichni odborníci pomohli. Ale že by někdo zajížděl někam s vakcínou, to se obávám, že na to nebudeme mít lidi a budeme rádi, když budeme někde na jednom místě vždycky v tom regionu očkovat. Jen doplním jednu jedinou větu, a to je potřeba uvědomit si, že pracujeme stále v této chvíli s vakcínou Pfizer-BioNTech. Jo, to znamená minus 80 stupňů, 70 až 80 stupňů a s tou nejde tak jednoduše manipulovat a jednoduše ji přivážet, tak jak vy jste o tom mluvili. Ráno ji rozmrazíte, naočkujete. Na to musíte mít ty lidi, musíte mít převozní ten, když převážíte, musíte sledovat celý ten řetězec, musíte mít zaznamenáno, za jakých teplot převážíte a tak dále, tak dále, to není tak jednoduché. Jestli se můžu zeptat, právě jsem směřoval, zda vůbec máte i to technické vybavení pro to, aby se dala zřídit ta očkovací centra mimo vlastně ty nemocnice, tak jak se tady mluvilo. Pokud by se začaly dovážet Pfizer-BioNTech v těch pizza boxech a mohli jsme se dostávat, dejme tomu třeba v tomto případě, abyste měl nějaký ilustrační příklad, pokud by přišlo 5 pizza boxů naraz, tak potom každý pizza box je možné dovést třeba na suchém ledu v minus 70 do našich nemocnic nebo přímo zavést a tam uskladnit. Tam na to máme možnosti, že jsme v každé nemocnici schopni tímto způsobem ten pizza box skladovat. Pokud se týká rozvážení teď, v této chvíli, kdy dostáváme 1, 2, případně 3, musíme vyjmout ampulky a převážet je, musíme přesně naplánovat očkovací plán, musíme rozmrazit, dostat to do 2 až 8 stupňů, do speciálního boxu, který má teploměr, se záznamem, to znamená zanechává nějakou stopu po celou cestu, sleduje tu teplotu, tak aby byla zaznamenána, jestli nedošlo k jejímu vychýlení. Předáváme v tom příslušném zařízení, to musí mít nějakou zodpovědnost okamžitě z toho boxu, to jde do ledničky a musí být do 5 dnů, nejpozději, nejlépe ten den proočkováno, toto musí být přesný očkovací plán a musíme mít přesně ty lidi napočítány. A pokud jde o ten box jako takový, který sleduje přesně tu teplotní stopu, tak těch samozřejmě dostatek nemáme, tak abychom mohli to rozvážet do, já nevím, desítek očkovacích center, tak jak jsme o tom mluvili, o tom máme opravdu k dispozici, ty, které teď potřebujeme na rozvážení do našich nemocnic. Poslední dotaz, že je tenká. Nějakou podrobnost k tomu místu,
svůj hlavě, říkali jste, že už jsou typovaný nějaký prostory, kde by mohlo to očkovací centrum, mohli byste být přesnější kde. A potom druhá věc, kde by to mělo fungovat. Když se třeba začátek března, že musí být nachystaný, nebo polovina března, že musí být nachystaný, ale má to potom nějaký čas. Já možná odpovím na první část toho dotazu. My máme vytipovaná nějaká místa v Jihlavě, nicméně nejraději bychom majitele a provozovatele překvapovali tímto dnešním sdělením. Ale obecně hledáme místa, která v tuto chvíli nejsou využívána, já vás navedu. Jsou velká, pokud možno vysoká, a třeba se v nich sportovalo, nebo se v nich provozovala nějaká kultura, nebo se v nich hrál nějaký míčový sport, tak to si myslíme, že jsou optimální místa, ale musí tam být dostatek parkování a bezbariérový, pokud možno přístup, aby to bylo možno tu logistiku zřídit. A co se týká času, tak v tuhle chvíli nemáme dostatek vakcín na to, aby jsme to místo zřídili. Ale pokud se naplní to, co říká vláda a ministerstvo zdravotnictví, že jich bude dost, a já bych tomu moc rád věřil, tak pak si myslím, že březen, duben, aby jsme jeli ty 3 měsíce do toho léta, je tak zhruba ten termín, kdyby jsme měli být schopni spustit buď to jedno, nebo i víc těch očkovacích center. Jestli mě pan náměstek chce doplnit. Ne, ale když už jsme to lokalizovali a dávali to jako hádanku, tak ještě tam musí být sociální zařízení. Děkuji. Jo, ale jinak asi to má pan hejtman pravdu. Nemůžeme asi prozrazovat zaprvé ani ty provozovatele, ale i před jednáním se starosty těch příslušných okresních měst. To by asi nebylo dobře, abychom teď řekli, až to pojednáme, můžeme říct, že máme vytipované nějaké lokality a třeba i říct, které by to mohly být, až to bude opravdu projednáno. A my teď neumíme odhadnout, my na to akorát musíme být připraveni. To nejde. A ještě tady máme jeden poslední, opravdu poslední. Dobrý den, já bych se ještě zeptal, kolik je potřeba dobrovolníků nebo toho nového personálu, jako řekněme posila toho očkovacího týmu, to znamená o jakém počtu lidí, kteří by měli zajistit očkování, v řad dobrovolníků se bavíme, jestli to budou, dejme tomu 30, 50, 100 nebo více. To je jeden dotaz. A druhý dotaz, zdali očkovací centrum v Jihlavě bude na adrese Brněnská 29, kde je objekt prázdného domova pro bývalé DDN-ko, které lze prakticky okamžitě aktivovat a od rána spustit a provádět tam očkování. Děkuji. Tak já začnu tím dotazem odzadu. Nemyslím si, že Brněnská 29 je vhodným objektem. Myslím si, že tam mají být velkoobjemové plochy, kde je potřeba vlastně jako logistiku celého toho očkování nastěhovat. To znamená přepážky, takové ty umělé ordinace, stolečky, židle, vlastně jako by celý ten průchod musí nějakým způsobem fungovat od počátku, kdy ty lidi přijdou, až po tom očkování nějakou dobu musí vyčkat, aby tam nedošlo k nějaké reakci alergické například a pak odchází. To znamená, zrovna tenhle objekt jsme na mysli neměli. A co se týká, počet zaměstnanců, no to záleží na tom, kolik těch center bude samozřejmě. Bylo by dobré, pokud takové centrum zřídíme, tak jsme dneska vlastně došli k nějakému jako finále, že optimální by bylo, aby tam bylo minimálně těch 10 zhruba odběrných míst, což znamená, že na každém tom místě musí být personál, musí tam být zdravotní sestra, musí tam být nějaký administrativní pracovník, to znamená, že ten počet lidí je variabilní a opravdu záleží na tom, kolik budeme mít vakcín. Pokud budeme mít lidské kapacity a personál, tak podle toho budeme oslovovat ten počet těch lidí. Ale samozřejmě budeme dávat dohromady nějakou zálohu. Protože my jsme si vědomi toho, že pokud nám jdou vstříc v tuto chvíli lékaři, třeba pediatři nebo praktičtí lékaři, tak ve chvíli, kdy se začne očkovat další vakcínou, která by měla jít právě do ordinací praktických lékařů, tak ti budou mít co dělat, aby zvládli svoje vlastní ordinace a svoje vlastní pacienty. To znamená, ono bude potřeba pořád to mít jakoby variabilní a musíme počítat s tím, že to prostě bude kolísat. Bude to vlastně takový záložní zdroj všech odborníků na očkování. Děkuji. Slovo závěrem. Pokud chcete dodat něco na závěr, co třeba ještě nepadlo, ale rádi byste tím ukončili dnešní tiskovou konferenci. Optimisticky, že budu věřit, že bude dostatek vakcíny. Optimisticky budu věřit, že najdeme na Vysočině skutečně dost lidí odborníků, kteří nám s tím pomohou. Já je o to chci osobně požádat a musíme zabránit tomu nekontrolovanému komunitnímu přenosu, protože na tom
to stojí a padá. Ve chvíli, kdy zabráníme tomu komunitnímu přenosu, tak se ten život začne vracet do normálu, začne zase normálně žít a poradíme si s tím nějakou dobu. Dneska mimochodem padl dotaz, co se stane za rok, až se to všechno třeba proočkuje, třeba to zvládneme. A třeba jsem jenom zbytečně skeptický. Třeba pan ministr Blatný, když věří, že se oočkuje 500 000 Čechů do června, třeba má pravdu. Já bych si to moc přál a chci, aby jsme na to byli i na Vysočině připraveni. Ale to očkování je v tuhle chvíli, kdy to riziko zahlcení znovu lůžek v nemocnicích hrozí a s velkou pravděpodobností následující dny ukáží, tak pokud tohle všechno přežijeme, tak si myslím, že se začneme vracet zpátky do normálu, protože covid nezmizí, bude pořád, ale pokud se přestane komunitně přenášet, tak si myslím, že už bychom dokázali se normálně nadechnout a normálně fungovat v řadě oblastí, byť teda možná budeme roušky nosit ještě 2-3 roky. Je to možný, ale já si myslím, že ta rouška je úplně to nejmenší zlo, který nás v tuhle chvíli možná čeká. A jedno slovo, já doufám, že to zvládneme. Panové, pane hejtmane, pane náměstku, dámy a pánové, vám velice děkuji za účast na dnešní tiskové konferenci. Nevidím žádný dotaz ani na videokonferenci. Dáme si teďka malou chvilku na individuální rozhovory. Prosím, berme to rychle, protože pan hejtman i pan náměstek mají další program, lež využijte té příležitosti. Děkuji moc a pokud budete mít nějaké dotazy, na které jsme schopni odpovědět, například písemně, klidně pošlete.